Jsme šťastní, na druhou stranu samozřejmě zase vnímáme to, že to je jaký to chvilkový štěstí, že zase za týden jedem dál a je potřeba se tam zase dobře předvíst, aby jsme ty výkony dokázali znova opakovat a samozřejmě super, že jsme zažili i tu atmosféru toho vítězního zápasu, protože ta nás drží při té tvrdé práci a při té cestě, že tam ta odměna tohle z toho je a ještě i s těžkým soupeřem, po si myslím, že jako velice dobrým zápasu, 6 gólů, takže myslím si, že to bylo vydařený nedělní poledne a že jsme ty šťastnější, tak je super. Tak, jsou určený a pak je to na jejich jakoby vyhodnocení a rozhodnutí, že tu samostatnost na to rozhodnutí, kdo to vezme, už mají jakoby mezi sebou a že Štěpán je takový tradiční exekutor, takže už tam u té první jsem koukal, že už měli diskuzi, kdo si to vezme, vzal to na sebe, mohl tím vlastně střelit hat-trick v profesionální soutěži, ale domluvili se se Šubím, že to vezme, aby Šuby se teď dostal z nějaký takový tý střelecký třeba trošku, že mu to tam jakoby nepadá a ty čísla nemá a Šuby bohužel nedal. Naštěstí to pro nás nebylo tentokrát, že by nás to mrzelo, protože jsme pak dali ještě góla, ale samozřejmě komplikace, ten vývoj, to taky nějaká byla. No. Skvěle, je to prostě Juras opakovaně, ten je samozřejmě k té mládeži tady blíž, protože tady vzešel odsáď a ty kluky zná a začínal tady v tom dospělým v té třetí lize, v dospělých soutěžích, takže ten vztah k tomu má a samozřejmě zase trošku nastoupil na netradiční pozici úplně hroťáka, ale trošku jsme tím i cílili na ten zápas, jak by se mohl vyvíjet a který ten prostor by pro něj mohl být v tomhle zápase dobrý a prosadil se a byl znovu rozdílový nebezpečný hráč, takže zase moc krát děkujem za to, že jsem přišel, že měl takovýhle přístup a měl i takovouhle kvalitu, že se tohle spojilo. A Santi vlastně taky jako dlouhý zápasový manko a věřím, že zase pomohl tomu týmu, protože jsme se dostali do nějakých personálních problémů, že bohužel Švíco, který už hrál vlastně delší dobu přes velké bolesti, tak tentokrát už to fakt nešlo a ten vypad na poslední chvíli ze sestavy, takže to bylo pro nás i personálně strašně důležitý a věřím, že jsme si pomohli navzájem, no, že ta druhá liga je přínosy pro to, že když ten Santi sem jde, tak má těžší zápas a může pak zase líp fungovat v A týmu a být platný tam, takže super, jsme strašně spokojení, jak nám pomohli. Už jsem tady o tom mluvil, je to hráč, na kterého prostě musíme být nároční a prostě nechci to tady nějak jakoby oslavovat, i kdybych to měl blízko, protože samozřejmě to on a spoustu dalších, kterým strašně fandíme těm klukům a snažíme se prostě rozvíjet jak nejlíp můžem, aby z nich jednou byli fakt jako zajímaví hráči. On je jeden z těch, který k tomu jako může dokráčet a podal zase jakoby s tím gólem samozřejmě ukořeněný, ale velice dobrý jako výkon ten herní prostě v strašně těžkých jako s těžkým soupeřem v těžkých situacích, kde to začíná být hodně o té síle, o rychlosti, ale ta hernost zvítězila u něj a už na tohle se dokáže adaptovat, takže super, musí to být jedině pro něj prostě pozbuzení toho, že už je schopný hrát a i dávat góly rozhodující takovýhle, takže bomba, super. Chápu tě, je to tak? Je to vlastně z té pětky Vansdorf, Vyškov, teď Karvina. Asi nějaký logický vyústění jako není, samozřejmě týmy, který asi jsou i víc založený herně, to
dá se tam asi hledat ten společný ukazatel nebo jmenovatel, že jdou na to i tím, že chtějí někoho přehrát, takže je to víc o tom fotbale a ty kluci vlastně od mládeže jsou k tomu jakoby vedený, že jim vlastně můžou sedět víc, možná i nějaký mezinárodnější zápasy, ono to je i, dejme tomu, Váčka, že jo, na evropské scéně, kde ty zápasy vlastně jsou jiný prostě než tady, takže tyhle ty týmy jsou takový víc asi herní a možná to tam se dá hledat to, že ten, to utkání je vedený v tom hernějším módu a dá se hledat, co si získat nějakým třeba pressingem, nějakým napadáním. Ty zápasy se i díl hrajou, ty poločasy, takže je to možný tímhle a třeba i pro kluky o něco větší motivace na tyhle ty zvučnější třeba týmy. No.